V dnešním videu si ukážeme, jak užitečná pro nás může být funkce dynamická vizualizace referencí rodič-potomek. Před sebou vidíme model klikové hřídele. V našem příkladu máme velmi jednoduchý úkol. Chceme potlačit sražení hran. Klikneme tedy na požadovaný prvek a potlačíme ho. Vidíme, že kromě sražení samotného se nám potlačily i další prvky na dílu, které jsme ovšem potlačit nechtěli. Samozřejmě jsme nemohli vědět, jak potlačení jednoho prvku ovlivní prvky další. Ukážeme si, jak nám může pomoci dynamická vizualizace referencí. V záložce Zobrazit v uživatelském rozhraní aktivujeme funkce Dynamická vizualizace referencí rodič a Dynamická vizualizace referencí potomek. Po aktivaci klikneme ve stromu historie na prvek, který chceme potlačit a vidíme šipky znázorňující reference. Šipky nahoru nám ukazují, na čem je vybraný prvek závislý, a šipky dolů nám říkají, které další prvky jsou na vybraném prvku závislé. Okamžitě tedy vidíme, jak potlačení jednoho prvku ovlivní prvky další. Když bychom chtěli posunout skosení na konec stromu, tak vidíme dialog, který nám říká, že pořadí nelze změnit, protože by se potomek posunul nad rodiče. Jak tedy vyřešit takovýto problém? V každém prvku upravíme skicu tak, aby neodkazovala na sražení. Po úpravě můžeme sražení potlačit nebo přesunout ve stromu historie. Funkce dynamická vizualizace referencí je zvlášť užitečná například v situaci, kdy máme modifikovat model, který vytvořil jiný konstruktér. Postup, který byl použit pro vytvoření dílů, my neznáme a právě pomocí dynamické vizualizace okamžitě vidíme závislosti mezi jednotlivými prvky a víme, jaké prvky budou ovlivněny naší modifikací.